Kapitola 10, strana 5, cvičení 3. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Takže budeme počítat docela velké množství příkladů. Někomu to z paměti možná ještě nejde. Zkusíme si zopakovat, na čem si můžete pomoct. Takže můžete si pomoct na dopočítadle. Zkusíme první dva příklady, 6 a 3, 8 bez 5, vypočítat na dopočítadle. Tak, jak to bude? Vemu si dopočítadlo. První příklad, 6, jednotkový pásek 6 a 3 k tomu. A Matýsek mě ukáže, že je to 9. Druhý příklad, ten byl na odčítání 8 bez 5, takže 8. A od toho ubereme 5, jednotkový pásek. A co se nám sem vejde? 3. 8 bez 5 rovná se 3. Tak, vrátíme se do cvičení. Takže jsme zjistili, že 6 a 3 rovná se 9, 8 bez 5 rovná se 3. No ale, když bychom to takhle neměli, neměli bychom po ruce do počítadlo, můžeme se přesvědčit třeba na kolečkách 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 3. Plná, dohromady. Ano, je jich 9. Zkusíme zkontrolovat i ten druhý příklad na odčítání. 8 bez 5, 8 prázdných, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bez 5, bez 1, bez 2, bez 3, bez 4, bez 5. Ano, zbyla 3 kolečka. Také můžeme použít číselnou osu. Takže já si udělám takovouhle jednoduchou, tady je 0. 6 naskáču, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A protože přidávám, tak utíkám ještě doprava a 1, a 2, a 3. Takže kam bych doskákal? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ano, mám potvrzeno, jak by to vypadalo na tom odčítání, v tom příkladu s odčítáním změním si pastelku, 8 bez 5, takže 8, tady jsem měl 9, takže 8 bude tady a bez 5, bez 1, bez 2, bez 3, bez 4, bez 5 a tady mě opravdu 1, 2, 3 zbyly. Tak, to jsme si potvrdili, ty výsledky doporučili, jak si můžete pomoct, ale ať to přebírám z jakékoliv strany, je nejlepší, nejlepší je počítat v hlavě a hodně rychle. Takže já budu třídit balónky do krabic, vždycky vezmu balónek, přečtu příklad a vy ukažte, dřív než já to vypočítám, do které krabice bude patřit. 1 a 7, 8, 3 a 1, 4, 8 a 2, 10. 10 bez nuly, pardon. 10. 9 bez 8. 1. 8 bez 7. 1. 8 bez 4. 4. 3 a 5. 8. 7 a 3. 10. 4 a 0. Teď budu zase říkat chvíli plus a minus. 7 minus 4 minus 3. Teď jsem řekl že výsledek. Vidíte, jak jsem se splet. 2 plus 2. Také 4. 5 plus 5. 10. 10 minus 9. 1. 2 plus 6. 8. 10 minus 2, 8, 0 plus 1, 1, 9 minus 5, 4, 9 minus 1, 8, 10 minus 6, 4. Tak, byli jste tak rychlí? Já si myslím, že ano. A proto vám celé toto cvičení nedá vůbec žádnou potíž vypočítat.